Nej. Ah, det sidder så gør. Var det joken? Zase v piči zóna, nevadí. Skoro nás ten usur, když mě to grifuje. Tak já jsem to držel. Já jsem to leží držel. To nejde, já jsem unlucky jako kot. Saka, tady musím na to. Kámo, to je těžký, kurva. Tam každý pušuje jak kokot. Na. Já jsem dead, kurva. To nejde prostě. To je, ty lidi jsou úplně kreténi, chápeš? Já to nechápu. Já ne. To prostě, já nevím, já rotuju. Jedna sekunda do zóny, začne střílet týpek ze zhora a ze zdola. Bez dola, aniž by rotoval, když má na piču pozici a je pode mnou. A je jasný, že když mě bude střílet, tak umře. A on mě prostě střílí, chápeš? Co to je za piču se prostě? Já nevím, tohle není prostě offensive Grand Finals, tohle je cash cup round 1. Akorát stakli. Ani sniperý, no. On byl rozklenej, vole. No way, good rotate. Let's go, man! Jsi nejlepší hráč! Já jsem nejlepší, let's go!
Let's go! Let's go! Let's go! Oh můj bože! Let's go! Let's go! Let's go! Na světě, chápeš? Kalo, jsi úplně všude, celý Twitter, kámo. Celý Twitter ty teďka řeší. Jak to zajebal. A škoda. Rožoukem. Dostal Grifton. Já dostal Grifton, chápeš? Pořád, s každou hru dostávám Grifton. Yes. Let's go do piči, mongra lobby pičo. Mongra do lobby. Kámo, jsi insane, Martin, do piči, chápeš? Jsi insane. Čekám, jsem rádi. Ah, fuck. To nešlo. A zahral jsem to dobře, ty vole. Nevadí, 11 bodů. Tak je, 11 bodů zahraje actually good. Na sebe. Ti dal. Mal, no way. Má rakety, Beti. On má kvadrilion rakety, Beti. Oh, on je tak špatnej, on je tak špatnej. Nevadí. Já dostávám grdy. Kámo, kolik má raket? Co? Co takový hovna?